Nazdar sportovci, moje jméno je Luděk Zelenka a chci vás pozvat na fantastickou hru, kterou si můžete nejen se mnou, ale i třeba s Kohýněm zahrát na tipito.cz. Nebude to úplně o velkých investicích, taky to nebude úplně o velkých výhrách, ale rozhodně budete moci porovnat svoje znalosti a umění vsadit ten správný výsledek. Takže tipito.cz.